Některá města v rámci podpory Ukrajiny mění názvy ulic. V Praze dokonce někdo samovolně upravil název ulice Ruská. Správní orgány tomu zatím nevěnují pozornost. Něco jiného ale je, když někdo takzvaně vylepší dopravní značky. Jeden takový v uvozovkách umělec řádí na Plzeňsku. V případě, že ho policisté dopadnou, mu hrozí tučná pokuta. Název se změnil například v Ruské ulici v pražských Vršovicích. Nově je na popisných štítech napsáno Ruská válečná lodi jdi do... Myslím, že to je hrozně ubohé vyjádření, protože takhle se snad neřeší situace, která teď je. Mám ukrajinské spolužáky, jsem rád, že se tady vyšuje. A tady už je další nesouhlas s vpádem ruských vojsk na Ukrajinu. Nápis ulice Moskevská někdo přelepil ukrajinskou vlajkou. To v Plzni se pro změnu názvu ulice rozhodlo samozastupitelstvo města. Sirková ulice se na ukrajinskou přejmenovala před několika dny. Zajímavostí je, že je místo od krajského asistenčního centra pomoci Ukrajině, kde denně stovky Ukrajinců žádají o vízum, vzdálené jen několik desítek metrů. Rozhodnutí zvolit tuto ulici bylo z toho důvodu, že tam nejsou pobytu hlášení žádní obyvatele. Větší jsem v životě neslyšel. Dneska se bude tak jako boty se budou jmenovat ukrajinský, to jim fakt jako hodně pomůže. V případě upravování cedulí s názvem ulic policie nezasahuje. Přeci jen je to značka informační. To by ale neplatilo, pokud by někdo zatoužil v uvozovkách vylepšit dopravní značení. Tam hrozí, že zmatený řidič způsobí nehodu. Na internetu už kolují koláže například upravené stopky. A ve skutečnosti upravené značky právě teď řeší na Plzeňsku. Neznámý umělec si ovšem místo války vybral úplně jinou tématiku. Zatím neznámý umělec pravděpodobně pracuje po setnění a za pomoci štaflí. Za jeho dílo mu ale nikdo nezaplatí. Naopak riskuje, že se dostane do problémů. V případě jeho dopadení by mu hrozila pokuta ve výši 20 000 korun. Vladimír Procházka a Alex Hrdinová, CNN Prima News.